Procházková o případných dopadech nové směrnice mluvila i s europoslankyní za KSČM Kateřinou Konečnou. Ta se obává negativního vlivu na konkurenceschopnost firem z východoevropských zemí. Ta směrnice o vysílání pracovníků, která se dnes připravuje, musí být nachystaná velmi, velmi precizně podle mého názoru, protože v konečném důsledku tato směrnice, která má zabránit tomu sociálnímu dumpingu, tak může znamenat to, že tak strašným způsobem zasáhne do konkurenceschopnosti českých firm, že ty pracovní místa prostě zaniknou. A to asi taky nikdo z nás nechce, protože ve chvíli, kdy budete zaměstnavatel a bude vám někdo přikazovat, že například váš řidič autodopravy musí za průjezd jiným státem dostávat podmínky řidičů, které jsou v tom státě, tak to může znamenat to, že vy prostě tu svoji firmu zavřete. Takže ono je to hodně citlivé téma. Já bych si samozřejmě přála, aby se ty platové základny vyrovnávaly co nejvíc, protože tím jediným způsobem bychom mohli zabránit tomu, aby nedocházelo k té nekonkurenceschopnosti těch jednotlivých odvětví v Evropě. Ale z druhé strany nejsem si úplně jistá, jestli jsme schopni to zvládnout za pár let. A pokud by tato směrnice platila by necitlivě a nezohledňovala by některé tyhle případy, tak to může znamenat velký problém. A myslíte si, že to, že tady je třeba zájem o české pracovníky, příklad, je tedy důsledkem toho, že jsou trošku levnější? Asi jak v jaké zemi. Všichni víme, že když jsme vstupovali do Evropské unie, tak volný pohyb pracovních sil byl snem, protože jsme všichni měli tu tuším 7letou karenční lhůtu, kdy jsme v řadě evropských zemí nesměli být zaměstnáni, některé povolání nesměli být zaměstnáni. A je evidentní, že to bylo právě z obav, které by to mohlo způsobit v souvislosti s tím, že jsme jakoby levnými pracovníky. Ale takže to je ta jedna stránka věci. Z druhé strany, já si opravdu myslím, a to se vracím k tomu začátku, že my vychováváme své lidi v těch kvalifikacích velmi dobře, ale vychovávám jich málo. Ať jsou to ti lékaři, ať jsou to stomatologové, ať jsou to zdravotní sestry, ať jsou to nástrojáři, kteří dneska zoufale chybí třeba u nás na Severní Moravě, to znamená ty technické obory, tak my to vzdělání, si troufnu říct, že pořád ještě máme postaveno na velmi vysoké úrovni. Naše vysoké školy jsou konkurenceschopné v celém světě. A samozřejmě je to potom o tom, že ti lidé jsou nejenom profesionální, ale že třeba jsou schopni pracovat i za nižšího ohodnocení, než by to tak bylo v rámci toho státu, kde by pracovali jejich lidé. To, co já vnímám pozitivně v celé téhle věci, debaty o sociálním dumpingu, je určitě daleko silnější role odboru, než byla v minulosti. Tam musím říct, že Českomoravský odborový svaz dělá maximum možného a podařilo se jim v řadě konkrétních firm vyjednat opravdu lepší pracovní podmínky pro ty firmy a lidé pochopili, že má smysl se odborově jakoby družit, že má smysl vstupovat do odborů, že má smysl uzavírat kolektivní smlouvy, že pouze za těchto podmínek jsou schopni být těmi partnery těch nadnárodních korporací v tom, aby si ty mzdy zvyšovaly. K tématu